Prezident Zeman chce po premiéru Babišovi odvolání ministra zdravotnictví Blatného a ředitelky SÚ Klustorové kvůli jejich postoji k ruské vakcíně Sputnik. Jejím odmítáním podle něj nesou odpovědnost za úmrtí lidí v Česku na COVID-19, řekl to dnes v rozhovoru pro Parlamentní listy. Kritizoval také ministra zahraničních věcí Petříčka. Místopředseda ČSSD Michal Šmarda, dobrý večer. Dobrý večer. Měl by si už váš stranický kolega Petříček a ministr Blatný balit kufry? Tomáš Petříček dělá dobře svoji práci. Ze sociální demokracie nezazněla žádná kritika jeho práce. Kritika jeho práce nezaznívá ani ze strany koaličního partnera a proto není žádný důvod, proč by se měl balit. Minister Petříček je velmi užitečným členem vlády, což se projevuje například i při jednáních o koronavirové krizi, například o umisťování našich pacientů do okolních států a podobně. Takže minister Petříček by se rozhodně balit neměl a nemá k tomu sebe menší důvod. Nezaznělo to od žádného relevantního činitele, který by o tom měl rozhodovat. Pane místopředsedo, víte, jak to bylo u vás? Vy sám máte zkušenost s tím, když má prezident personální požadavky, pokud jde o členy vlády. Vy jste se měl stát ministrem kultury v roce 2019. Vás navrhl předseda Hamáček, prezident Zeman vás nechtěl a nakonec si prosadil svou. Tak proč by si teď neměl prosadit svou? To víte, no tak i když jeden vtip zafunguje jednou, tak je to, dejme tomu, náhoda, a když zafunguje po druhé, tak je to na pozvednutí obočí a když zafunguje po třetí, tak už je to trapné. A já si myslím, že přece jenom by si vládní činitelé měli uvědomit, že žijeme ve velmi vážné situaci. Tady v Novém Městě na Moravě je úplně plná situace. Více než 20% pacientů vyžaduje akutní péči a my skutečně nemáme, nikdo z nás, žádný starosta, ani hejtman, ani žádný zdravotník v České republice nemá čas na takovéto politické hrátky. Takže já tyhle politické hrátky nechávám těm, kteří na ně mají čas, ti, kteří nemají nic lepšího na práci, ale my na tohle čas skutečně nikdo nemáme. A nemají na to čas ani ministři této vlády, ani ministr zahraničí, ani ministr vnitra, ani ministr zdravotnictví. O co podle vás tedy prezidentovi Zemanovi jde nebo může jít? Já to chápu, jako že pan prezident potřeboval z nějakého důvodu vyjádřit svůj politický názor. Na to má právo jako jakýkoliv jiný občan České republiky. Vyjádřil ho, já si nemyslím, že k tomu využil nejvhodnější chvíli. Určitě až pomine pandemie, tak znovu bude čas na podobné věci, ale teď na to skutečně čas není. No, je to v pořádku takto tlačit na premiéra. Prezident Zeman je samozřejmě i prezident, on není jenom občanem České republiky a návrh na odvolání ministra dává premiér, nikoliv prezident podle ústavy. A navíc koaliční partneři, tedy ANO a ČSSD, si navzájem ministry respektují v rámci koaliční smlouvy. Většinou. Podívejte se, je to tak, že předseda sociální demokracie jasně řekl na předsednictvu ČSSD, že on s nikým o takovéto možnosti nejednal a že žádné takovéto řešení pro ně nepřipadá v úvahu. To samé dnes zopakoval předseda vlády a já si myslím, že ti lidé vědí, co říkají, mají jasný názor a já jsem rád, že se do těchto her nezapojují. Byla by to velká chyba a bylo by to velké selhání. Uvědomme si prosím, že pan premiér v době, kdy čelíme jedné z největších zdravotních krizí, jaké jsme si kdy dokázali představit, bezesporu největší krizi v historii České republiky, už vyměnil ministra zdravotnictví dvakrát. Tím bezesporu už dost přispěl k tomu, že v té věci může být chaos, jaký si ta věc nezaslouží. Měli jsme tady pana ministra Vojtěcha, měli jsme tady pana ministra Prymulu, teď tady máme pana ministra Blatného. Určitě ničemu nepomůže, když v téhle šarádě budeme dál pokračovat dalšími výměnami ministrů. To skutečně nepřispěje ke stabilitě systému. Sociální demokracie samozřejmě pro takový případ jako asi je schopna nabídnout odborníky, ale já skutečně si nemyslím, že by to bylo k něčemu dobré. No, prezident možná promýšlí nějaké tahy dopředu. Ptám se na to, kam to prezident premiéra může tlačit. Mohl by si tak v vozovkách pojistit premiér ten případný první pokus o sestavení vlády po volbách? Jdou úvahy třeba vaše tímto směrem nebo vůbec, kdyby teď prezidentovi vyhověl? Já se moc omlouvám, ale třeba pan Ovčáček nebo pan Minář nebo pan prezident sám budou lépe schopni říct, jakým směrem jdou úvahy pana prezidenta. Já vím, pane Šmado, ale jste politik a já věřím ve vaši politickou fantazii.
No tak možná pan prezident má nějaký důvod, proč mu záleží na té vakcíně Sputnik. Možná má nějaký důvod, proč třeba mu vadí, že vím, že má blízko k panu Primulovi, že pan Blatný ne ve všem se s ním na tom zhodl, tak pana prezidenta to třeba na pana Blatného mrzí a byl by rád, aby pan Primula znovu získal větší vliv na řízení těch věcí. Možná, že ho baví prostě občas týrat pana premiéra Babiše. Ale já znovu říkám, tohle jsou politické hry, na které Česká republika nemá čas. Já bych chtěl poprosit všechny politické představitele, aby pokud možno usilovali o stabilitu a dali alespoň trochu svým jednáním najevo zdravotníkům a všem v první linii, že jim na jejich práci záleží a že udělají všechno pro to, aby je dál neznejisťovali, protože tohle už se skoro nedá vydržet.